jsem Jirek, jsem tu vašou chyba Květou. Čau. A dneska nás čeká na Řáchovej úplný genom. Když vidíte tu ikonu, tak už asi poznáte, že to bude... Čech tam máš dvě ikony. To bude hodně špatný. Baruš padl! Jirek půjde běhat. Baruš! Baruš! Já taky myslím. On padl do bary. Padl do bary. Já tam nevím, jestli se ten ikon... Ne, obrazí se. Dobrý. Tak dáme první měňavce, na to se nastavuje můj vstup. Padl Barry, jsem spokojený. Ani jednoho nemáme. A to je návěstný. Jdeme... Ou, to je nějaký převážený. To je rychlý. Rusileon. Rousy, o tom jsem strašně dlouho neslyšel. Já teda... Goldman. Já vím, co to je. To je takový, no, Cabrera, toho zda... Ou! Víš, prý, co je chvilko? Ou! Wow! Jaj, začalo to dobře. Ty jsi bydný. Skončilo to Dembelem. Co je s očku? Nice. No. Ale tohle je nice. To je nějaký Riča možná. To je to zajímavý. A poslední kart? Yes. Wow. Yes. Tak to je lepší, no. Prémiovej. No jenom, tak to není ten links. Nějaký Pepe. Pepa. A další tam je ještě něco? Tohle už se mi zdá, že to jsme... To jo. Asi chcem Pepu, ne? To je naša liga. Asi chcem Pepe ho, ne? Ale zjedná je ten ikon Peťák, mě nám půjde objednout ten lošetí. A teď? Co je to špatný, co je to dobrý, ještě si musíme vysvětlit. To je, to nevím, to vím, já určitě čuhaj. Protože je to určitě já, tak je to dobrý. Takže se těšte. Ne, fanoušci určitě, co je dobrý, já jsem špatný. Jako to nevíš. Jako něco víš. Filip nikdy nehrál, akorát mluvil. No, OK, máme to zajímavé. OK, ani jednu nemáme. Wow. No. No. Tak to je špatný. To je Petit. To je usměvavý Petit, to máme v lepším provedení. Yes. Yes. No to nevím. 53. Já už dávím, co to je. Takže, tady máte tu raketu, já vyšetí neoběhávám, jsem spokojen. A já to věděl. Eusabio. Já vím, teď už jediný, co by ho mohlo pro mě překonat, je Arna, já ten už vím, že tam nebude. No, to už byla nějaká velká náhoda. Nebo Palečko ještě. Sokrates. Ahoj, Miro. A The Last One. Dark. Teď by tam byla ještě ten Arna, mě by hráblo. Del Piero. My víme, koho chceme. My víme, že chceme Eusebia. Chceme Eusebia. Všeho je. No to je co za Eusebia. Prime. Nejlepší. Jeden z nejlepších. Ještě má furt brzdej. Jo, to je... To tam mohla padnout. Bereme Eusebia, to je prostě... Vyjde. Teď už musím začít hrát Fifu, protože to je prostě moje kartička. Wow, že... Ale leg... Miro. My... No, jako hej, na ikonu ještě furt nemá ani nejnižší hodnotu, jaký 690k. Jako to je dobrý. Tak, a že tam máme Pekusy, tak na ty se vrhnem, určitě bude ještě odkrývečka. Jako dobrý, jsem zklamaný, já jsem chtěl, aby Mirek běhal, FIFA už končí. Já jsem z toho mám. Já jsem z toho šťastný. Bohužel, já jsem věděl, že se jí to vyplatí. A toto šuaj nechtěl brát. Ještě jinak, já byste věděl, já jsem uhrál celou tu sezonu, nebo jak se to jmenuje, jo? Proto jsou stolky maličky. Tu. A i dresy krásné, překrásné. A i ty dresy jsem pořídil. Šuj, tam bude ale to 30 co si plus, to jsou ještě vůbec. Já se těším za Eusebi, jak chceš tím utahrát. Jo, ještě nechci. Já se chci dívat teď. Chceš se dívat, dáme už bez odkrývačky, říká už. A teď se chci dívat. Teď se chci dívat. Volka. Tam, kde si hledím furt jak tele. Brazile! Eďa. Trend. Či osm.
Tak s Pelem to letos neskončí, ale tak jak loni, ale tak máme Uzebka. To já. Mám dělat, že jste nikdy existovali. Bohužel. Další volk. Moonwalk. Další trend. To je super, no. Půjde do recovery. To není moc dobrý. Proč? Protože těch recovery nám moc nezbývá. Dvě. No tak bych to přibrzdil a složil bych třeba točku nebo něco.